No a pak šli společně lítat. Takže dámy a pánové. Zapni poslední vol v čase 9:00. A prdel, poznám. Prečo? Kalní Denise, ať ti řekne, co máš dělat. Dělají své tiskovky o ohlášení své kandidatury. Největší bizár je zatím samozřejmě. Toto čo je? Prezidenta už pomalu dělají své tiskovky o ohlášení své kandidatury. Největší bizár je zatím samozřejmě Karel Janeček, který to udělal v pražské VR herně v rámci projektu Somnia nebo tak něco. Vyloženě tu tiskovku udělal zároveň ve virtuální realitě ve spolupráci s... Dorozumievaj sa len sú zvukmi z Google Translate. Hail to the king, baby. To jak se můžeme smát Slovákům, když tohle kandiduje na prezidenta? Pusť McDonald drive-thru Discord meme. Zapni poslední DPČ, to video je dlouhý, vole. S rukama... podél těla. No a pak šli společně lítat. Takže dámy a pánové, metaverzu můžeme... s rukama podél těla. No a pak šli společně lítat. Takže dámy a pánové, metaverzu můžeme létat. Prečo Babiš ako prezident zrazu nevyzerá tak zle? Na prdel, pozná středověk. Day sub only stream. Děkuji vám, dámy a pánové. Absolutní bizár. Místo předsedkyně sněmovny Jana Mráčková Vildumetzová ze strany ANO. No, konečně! Jsem zpátky a s mým homým Fialou. Jsem back, vole, let's go! Signovala na svůj let's go! Její manžel se stýkal s člověkem, mám zpátky hlas, baby! V kauze do Zimetra, tato kauza je obrovským způsobem pro... Proč je Alena tak smutná na tomhle tom videu, o co jde? ...bíraná z obou stran, takže když se našel někdo ze strany ANO, tak toho samozřejmě vládní strana hnedka využila. Proč jak omega low like jsem o tyhle bezpečnostní informační služby minulý rok u Babišovy vlády byl člověk, to... No dobře, ale... informace z vládních jednání vynášel ven. To neznamená, že to jako nevysvětluje, proč se tváří v smutně. Bezpečnostní informační služba podezírá nejedle, že je napojený na Rusko. A tady máme generála. Dobré, proč nikdo nevysvětlil? Nakresli si na plešku čepičku žaludí. Ne, to je za, já nemám ani fix, pero jít. A i kdybych měl, tak to definitivně nebudu dělat. OK? Definitivně něco takového nebudu dělat. Slova udělali Genshin Impact DLC s tím, že to vychází jakože hned, že to vydávají rovnou. Tak Pavel, v tu chvíli, v době, kdy už bude někde v té Francii nebo kde, to otočí na té dálnici a vezme ty vole tu Míšu a pojede domů prostě grindit.